Takže čau lidi, já vám teda dnes ukážu, jak se dají ve Windows Movie Maker dělat videa do HD. Musíte si stáhnout tady to, dám vám to do popisku videa a tak jdeme na to. Vypnete si to, musíte si najít Windows jako tu složku ve Windows Movie Maker, tam kde to máte nainstalovaný, tady dáte zharet a dáte profiles a tady máte jenom tady to blank. A jenom tady ty 4 věci, možná jich tam budete mít i víc, akorát že já už jsem si je vymazal. Myslím, že pro čtení a ještě něco, jenom to vymažete, tohle si nakopírujete, vložíte si to tady do toho, vložíte sem to, vloží se vám to, odevřete tadyhle Windows Movie Maker, tadyhle si vám to dáte uložit do počítače, třeba test, to pojmenujete, dáte další a tadyhle dáte kravina a tady to je to důležitější. A tady se vám rozjeli další 4 věci, ale nejlepší tohle se tam je musel dávat, protože když chcete dávat videa na YouTube, tak stačí dát jenom tady to, takhle to nakonvertujete a teď se vám to začne dělat a počkáme. A až se vám to dodělá, tak to už jenom stačí dát na YouTube a už to máte i v HD, takže